Takže ahoj, já vás zdravím u mého dalšího videa. Dnešním videem budeme hrát Minecraft a je tady se mnou můj vzácný host a tím je Honzík. Ahoj. Čauky, čauky. Tak a dneska budeme hrát... Jumpík, pokud se to napojí. A jo, budeme hrát Jumpík. Dobře, takže jsme nakonec z Jumpingu skončili u Egg Warsu. Velice zajímavé. Your Team Versus, jakýho Bekina, ty vole. Ono to je totiž po 5 nebo po 4 lidech v týmu. Takže se k nám... Pamatuju. Já jsem Egg Wars nikdy nehrál, já jsem to vždycky jenom viděl. Tam je to vajíčko, ne? Někde. Že no to je něco jako Bed Wars, akorát horší. Aha. Ale taky tady musíš rozbít místo postele vejce. My jsme modrý tým. Já schválně jsem vybral modrou. Okay. Dal bych zelenou, ale tam už někdo byl. A Bekin nás opustil, Bekin šel do zelené. To je Já mu napíšu takhle do chatu zlomený srdíčko. Jo. Maps one. My budeme možná jenom 2. Dodidík. Kdo? Janis s náma. S náma asi někdo musel být. A ty vidíš můj skin, jo? Jo, já vidím tady. Počkej, jak destroyt, my to musíme nějak... Jasně. Já v životě jsem to železo! Já doufám, že tady ten týpek, co s náma je, takže umí hrát Egg Warsy, protože... Musíme zabarikádovat vajíčko, podle mě. Chápeš? Jo. Já tady koupím za 10 ironů, nám opravím tady ten generátor. Ať to generuje irony tady, jo. Yeah, let's go. A dá se to nějak vylepšit ještě? Dá, no, ale to za 20 ironů jenom. Jdem na střed. Na střed? Na střed, tady je střed, že jo? A proč tam jdeš? No, protože tady jsou... tady je jiný tým. No právě. Protože tady na středu jsou jakoby... Tady se nedá sprintovat. Dá se sprintovat, co by se nedalo. Proč mi to nejde? Nevím. A tak zmáčknu dvojitý Včko, ne, a sprintu. No jasně, nebo kontrol. Kontrol. Aha! Co se tady dalo? Ne, vždycky bylo, že si dvakrát zmáčknula. Teammate už... Ne, pomoc, co? Já jsem dávno mrtvej, já už jsem u nás. Já už tady pobírám irony a kupuju si meč. Takže nejsi mrtvej. Jsem mrtvej, no tak ono, když umřeš, tak se... Já jsem mrtvá. Jak to, kde jsi byla? No, you will respawn in free. Jo. A jak to, že jsem nechcípla teda? No, no tak my máme ještě vajíčko, takže se respawnujeme, že jo? To je sračka. No to je jak Bed Wars, ale horší, no. Kde vezmem goldy? Jsou na midu, já už nějaký mám. Akorát... Už mám gold, dívej. Aha. Já jsem to opravila. Já nám opravím, on už je opravnej, aha. Ježíš, já jsem koupila 2 ty. Ježíš, já jsem debil. Já jsem z těch Bed Wars jakoby zvyklý, že to funguje jinak, že prostě rushnu mid, koupím Ender Pearl, Strength Potion a rushnuje a zničím. A Egg Wars jsou úplně jiný svět. Já jsem můžu koupit žrádlo. Další kill? Mám ho. A tamhle jde další. A máme za to něco za ty killy? Já jo. Teda, no jako já mám to, že mám celý mid pro sebe, vy nic. Tak já jdu za tebou. A proč už? Já jdu za tebou, taky. No, já mám jedno srdce, takže... Je tady prout? Já jako nevím, jestli na někdo úsek je. Prout, ale jestli jo, tak si ho koupím. Tady nemůžeme craftit vlastně, že? Nemůžem, no, tady všechno si musíš kupovat. Joj. Já jsem to nehrála fakt jako dlouho. Já nikdy, no, Egg Warsy. No, já celkově jako, myslím celkově Minecraft, no. Jo. Ty byly ty, jak se to jmenovalo? Je tady prout, jeden diamant. Jo, to je grapple, ale to je jako to byly nějaký PvPčka, si pamatuju, ale fakt si, že ti to vyplivlo. Že ti to vyplivlo na ty. Honzíko! A kde jsi? Počkej. Já jsem zabila. Hovno. Ty vole. Hezky.
Jsi jako až takovej gold, jo. To je jako bacha na mě. Jako Tak počkej, já už mám, já mám chainový armor a jdu za tebou. Já jsem tady, ale potřebuji, počkej, já mám chrálky, takže si vyhýluju. Žlutý zničili, GG. Jinak my nemáme opevněný naše, jo? Jen tak mimochodem. To nemusíme vůbec, tam se ani nedostanou k němu. Dobře. Takže já mám 5 diamantů, já si jdu něco koupit. Počkej, tady. Je, dík. Aha, zelený. Dobrý já si můžu koupit diamantový meč. U zelených nikdo není, já je můžu zničit. Já jdu zničit. Počkej, oranžový! Honziku, máme tady lidi! Já taky teď, no. To prdele, ale u našeho vajíčka. Počkej, už to budu mít. Já jdu hnedka zpátky. Ne. Zničil jsem zelený, jdu k nám. Utíkej. Já jsem killed. Tak utíkej, až se respawneš, pokud jsou u nás, tak utíkej na mid. A oni nám zničili ten, ne? Kde jsou? Nezničili. A kde jsou? On je schodil, ne? Janis je schodil do vojdu. To je dobře on. Je to borec. Takže počkej, oni žijou, ale oranžový. Já tady nakradu věci. Jinak nevím proč já Susky nevidím, ale ostatní ho vidí, jo? Tak nevím. Já ho vidím, no. Můžu poslat screenshot. Já si koupím... Oni jdou... Vůbec se nedostane, my s Janisem to pohlídáme. Ty vole, jak ho bombí. Kolik má hrozně málo, ten je na hit. Jak mám tady dortík. Dortík, Můžem chálovat dortík. Ty se musíš šípy kupovat, to je ale dobrý, že nemáš prostě... Neomezený. Neomezeno, no, že někdo nemůže. On se portnul, to je hajzl. A je to v piči. Není, easy. Tak. Teď je musíme rašnout a neumřít. Ideálně. Což to ideálně, no, ale já bych chtěla taky diamantíček nějaký. Já potřebuji ještě 2 a můžu si koupit lepší mečík. Tak ne, tady máš. Ne, počkej, už mám, dobrý. A kup se armor hlavně. Jo, no, ten by se hodil. Ale ten je za hodně, ne, armor. Za 5 goldů. Za 4 diamony 1. No, jakoby, no jasně, já mám chainovej. Tak si koupím chest aspoň. Dobrý. Kde vzal takovej meč? Kde vzal 18 diamantů? Takhle, já si potřebuji koupit jídlo hlavně. Já mám hodně. Dobrý, já už taky. Co? Je to crazy, co si budem. Já si koupím asi ten nejlepší mečík. Já taky. Ten je 18? 18 goldu. Cashback goldu. 18 zlata. Janis, počkej na mě, rašneme je. Počkej na mě. Jo. Oranžový. On má luk, ten oranžový. To je v prdeli. Já nejsem jde dozad, to je bůh. Jen jim dej. Pěkně. Pěkně. Dobře ty. Jsem tady. Výborně. Jdem na ně. A který žijou? Oranžový, jo? No, oni žijou oba, ale oranžový nemají jakoby... Zničený vajíčko. Jo. To nemají luk. Ty na ně jdeš hnedka. Ho! Mám ho. Kde je Janis? Mě zabil? Jo. Oh no. Dick. You can spectate. Kde seš? Mám je. Zničil jsem je. Si myslíš, že přežiješ, jo? Tak, GG. Let's go! Jo. Hezky. Tyjo, W. GG.
je tady Rising Lava. Pojď na arkády Rising Lava. Co to je? Nevím, ale startuje to už hustě. Na to můžeme být asi jenom 2 nebo 4 nebo... Je to už jako startuje? Jo. A co to je? Nevím. Jo, já už vím. My budeme muset... Co mám dělat? Zabij všechny. Zabít? Jo, já zabiju tady toho, ale... Aha, nemůžu ještě. Je ještě to... A co mám teda dělat? Natěž si, jdi si natěžit ty... jo, věc. Hele, snowball. Těž tady dřevo, těž dřevo, ať máš víc materiálu. Tady těžím nějaký klej, nebo co to je? Za půl minuty bude stoupat láva, takže se bude muset vystavit trochu. Já se bojím. Tohle jsem v životě nehrála. Já taky ne. Ty vole. Je možný, že mě zabije hnedka tady ten týpek, co je u mě. Láva Y16, jakože do 16 bloků vystoupá. Jo. To ne. Cože? Jo, asi jo, tak jako by my jsme teď na 20. Tak to ještě pro nás není jako kritický, ne? Já ho furt nemůžu zabíjet? Není no, ale tak... Podle mě to nejsou zbraně na zabíjení. Jo, PvPčko bude za půl minuty. Týpek už to zná, protože na mě neklikal a věděl, že mu nic neudělám. Takže ten už je tady jako hodně... Jo, už vidím lávu. Kde? Tady, pod tím mostem. Tady, jak je most, tak... Aha, tak jo, tak to jsem... Jo, tak to jsem posrala. To jsem nedomyslel. Jo, tak dáme ještě jedno. A týpek vyhrál. On zabil jednoho člověka a vyhrál. Tak to jsme nikdo nedomysleli, tohle asi. Je tady... Bohužel. Dragons, hustě. To mi dřív mega šlo. To je zas co? No jak na tebe bude jezdit drak a ty musíš utíkat před drakem. Cože? Ty neznáš... To je nějaký parkour? Ne, prostě budeš na ostrově s ostatníma hráčema. Myslím, že máš sekírku, s kterou se můžeš, jo, když dáš to peří a dáš sekírku, tak když s ní klikneš pravým, tak můžeš double jumpnout jakoby. A bude na té mapě drak, který bude najíždět do lidí a ty musíš přežít. Tak to je zajímavá hra. Se divím, že neznáš, to je hodně OG. Neznám, nebo možná až to uvidím. A kde je? Tamhle, ono jich bude pak víc, neboj. Ty vole, a kam mám se jako zdrhnout? Prostě utíkej, on jako tě nezabije, on tě spíš bude schazovat, on tě nemůže zabít jako damagem, jenom že tě nějak schodí. Myslím. Takže asi není chytrý, mě to něco připomíná, asi jsem to hrála podle mě. Oh bože. Už tady někoho nabral. No to jsem možná byla já. Ne. To asi mě nenabral úplně jako tak. Čau. Tohle to jsem taky hrál třeba před 7 lety naposledy. Ty vole, kolik jich je. No a já jsem chtěla vlízt na tu věž nahoru, jo? Ono je dobrý, že když třeba padáš a dáš to pravý, jakože se boostneš tou sekírkou, tak ti to nedá full damage. Nebo nedávalo dřív. Že prostě s tím mohla vyresetovat ten full damage. Chápu. A jak dlouho máme? Minutu ještě? Ne, to je jak dlouho to trvá. To je prostě dokud nezůstane poslední. Já se fakt bojím. O můj bože. Zatím pohoda, zatím se ke mně ani nepřiblížili. A někdo, Emča. Oj, chudák Emča. A ne, ještě předtím nějaký zema spadnul. Takže už nás je jenom 6 a my jsme 2, no tak to vyhraješ ty nebo já třeba, že jo? Je na to 1:3 šance. Jsem jako propočítal teď, víš? Jasně, kolik jich je? 1, 2, 3, 4, 5? Je to možný? 2? O můj bože. Jo, můžeš do nich i sekat sekírkou, ale nic jim to nedělá. O můj bože. Teď na mě zaútočil ze zadu. Na mě taky. Já se schovám do křoví, to mi pomůže, ne? Jo, to ti rozhodně pomůže. Já si myslím. Koukej, vidíš mě? Dívej, jak skáču. Nejsi vidět takhle vůbec. No tak to je super. Takže absolutně draci nemají šanci. A už je nás jenom 5.
Vlastně jakoby 4. Nevím, Já sebe nepočítám. Jo, vidím. Už se... Busně se tou sekirkou. Vyskočí. Ne, já to vyskáču tady někde. Někam. Au. Aj. Jo, viděl jsem. Ne, ale ne, ty, no. Už jste 4 jenom, tak teď to musíš vyhrát, ty. Ale... Teď to pod tebou zničil, druhej to jo, zničil. Wow. Oh shit. Ty vole. Tak a teď, no tak... Teď se modli asi. Teď jsem, hele, tamhle jak ho nabrali. Bum. Jo, ale žije a letí. Top 3. Bacha, oh shit. Ahoj. Tak už no tak a teď jsi proti němu, no. Očkej, ale u něho se to nějak krouží. A hlavně, ale on tam má hrozně moc. Ty vole, ten se proletěl teď, ale on tam má hrozně moc plochy. Jako hodně se proletěl, no má tam dost plochy. Oproti tobě. Kde je ten debil? Kamo, on je na jednom bloku doslova. No ale pod sebou má dalších... Kamo... Jsem mrtvej. Ne. A GG. To je, ale jsi druhý, GG. Jako vyhrál to ten, co jsem tipnul, takže... Jo. Takže bych to bral jako výhru. Ne, měl štěstí tak to je jasný, za prvý měl štěstí, to... Jo. Takže... doufáme, že se vám videjko líbilo, naše chaotické hraní, a pokud budete chtít další videa z nějaké minihry z Minecraftu, tak nám dejte vědět a my se s vámi loučíme. Mějte se a čau.